Dobrý den, vážení diváci, vítejte u tématu týdne z Olomouckého kraje. Včera odpoledne proběhla konference samospráv Olomouckého kraje. Na konferenci se každoročně setkávají starostové měst a obcí, aby se dověděli nové informace, které mohou v tomto roce využít. Olomoucký kraj se snaží vždycky jednou ročně udělat velkou konferenci všech starostů a starostek z našeho kraje, když se mají možnost všichni setkat a současně s vedením kraje projednat jak regionální témata, tak i ty témata, které zajímají přímo je starosty obcí. Jednak je to tradiční akce ze začátku roku, kdy se chceme potkat ze zástupci měst a obcí Olomouckého kraje. Tématem je vždycky přednes aktuální informace, pokud jsou k dispozici. Naše vystoupení například obsahovalo informace o vyhlášených dotačních titulech Olomouckého kraje na rok 2012, také informace o plánovaných setkáních se starosty a starostkami, které v roce 2012 Olomoucký kraj plánuje. Ty hlavní témata v zásadě byly skutečně o těch dotačních titulech, nicméně osobně jsem považoval za důležité, aby jsme také dneska mohli prezentovat starostům a starostkám tézech, se kterými dneska pracujeme, pokud se týká přípravy plánovacího období po roce 2014 na čerpání evropských dotací. A to další téma je aktuální informace o nově schváleném zákonu o zadávání veřejných zakázek. Dnes byly taky hlavní témata, bylo nakládání z odpady, budoucnost nakládání z odpady v Olomouckém kraji a dále se diskutovala také problematika škol, obecních škol, zejména těch menších obcích. Na tomto setkání pravidelně přijíždí starostové z celého kraje a ta možnost je nejen během vystoupení vlastní konference, ale také v kuloárech, když si můžou vyměňovat zkušenosti o své práci. Problematika odpadu do budoucna bude už problematikou nejen, abych řekl, lokálně místní obcí, ale bude to regionální záležitost, protože do budoucna už nebude na našem území těch 14 skládek, tak jak je to nyní, ale ten trend je omezit skládkování na minimum a do budoucna hledat společný postup za všechny kraje, ať už v rámci třídění odpadu, více využívat společné postupy v rámci recyklace a také samozřejmě nakládání s tím zbytkovým komunálním odpadem, kde do budoucna nebude jiná možnost, než ho využít energeticky, to znamená využít výroby elektrické energie a tepla. Takže to je samozřejmě novinka, kdy už z pohledu životního prostředí to skládkování není možné a samozřejmě takovéto zařízení pro výrobu elektrické energie z odpadu bude jenom jedno v našem kraji a je potřeba již nyní se na to připravovat. Je to otázka také nové legislativy, která se v tomto ohledu chystá a která bude během zhruba jednoho roku v účinnosti. Další jsou také otázky z oblasti přenesené působnosti státní správy. Ředitel krajského úřadu zde přednesl některé nové pojmy z oblasti výkonu státní správy na obcích, ať už to jsou některé nové registry, které obce musí evidovat, ať už to je kolem evidence obyvatelstva, kolem evidence právnických osob, nemovitostí a podobně. Dále tam byla informace o blížících se volbách krajských a senátních na podzim, jaké budou změny z pohledu organizace obecních úřadů. No a je potřeba taky vědět, že samozřejmě regionální operační program, což jsou evropské dotace, už jde do finále a dnes byla informace, které poslední opatření, výzvy, možnosti žádat o dotace v rámci těchto evropských peněz, jaké možnosti jsou, takže i tato informace dneska zazněla. Kromě toho druhé části setkání také bude informace kolem nové aktuální podoby zákonu o veřejných zakázkách. Budou přednášet přímo odborníci, ať už z Úřadu pro hospodářskou soutěž, která se zabývá právě problematikou veřejných zakázek, ale také tady bude i informace přímo z praxe o tom, jak organizovat veřejné zakázky. Takže to jsou témata, které teď starosty zajímaly a podle toho se také ten program dnes uspůsobil. Chtěl jsem přivítat tuto konferenci, v každém případě i proto, že jsem tušil, že dojde k tomu, že dojde přerozdělení finančních prostředků v rámci ROPu. A v tuto chvíli musím říci, že vysoce hodnotím to,
že kraj přispěje na bezmotorovou dopravu a současně také do rozvoje regionu. V našem případě se jedná tedy o rozvoj cyklostezek, které se na Jeseňsku, konkrétně Mikulovicích, staví a doufám, že se dokončí v průběhu tohoto volebního období. A v neposlední řadě bychom chtěli také upravit část středu naše obce, což souvisí právě s tím druhým dotačním titulem. Z tématu týdne je to dnes všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný zbytek dne.